Ve středu 30. března byla v Tachově oficiálně otevřena nová požární stanice. Stalo se tak za přítomnosti mnoha hostů. Vedle představitelů hasičského záchranného sboru nechyběli ani zástupci Plzeňského kraje a města. Přestřižení pásky bylo v tomto případě skutečně jen symbolické. Stanice už je totiž v plném provozu několik týdnů. My jsme přestěhovaní od 18. ledna už, takže naplno fungujeme v nové stanici prakticky 2 měsíce. Moderní zařízení se prý nedá s tím původním v Hornické ulici srovnávat. Právě nevyhovující podmínky byly také hlavním důvodem této rozsáhlé investice. Je to úžasný, protože opravdu my jsme měli techniku roztrkanou po celém Tachově. Ty výjezdy vlastně byly o něco pomalejší, protože nejsme dojeli pro ty auta a všechno. Všechno je to nový, je to perfektní, zázemí, i technika všechna se nám vejde do nové stanice, takže to máme všechno na jednom místě a je to dobrý. To zázemí pro ty hasiče, to je úplně o něčem jiným, kde opravdu ta sociální prostě, to zabezpečení, to bylo úplně v katastrofálním stavu a všechno. Tady je všechno opravdu nádherný, čistý, krásný, velký prostory. Hasiči si pochvalují i polohu nové stanice. Umístění na okraji města bylo zcela záměrné. Protože jsme předurčeni k zásahům na dálnici D5 a samozřejmě pokud přejíždíme přes město, tak ty časy jsou daleko delší. Máme to zhruba změření o 2 minuty, než teda pokud vyjíždíme rovnou na výpadovku na dálnici. Stavba jako taková začala na podzim roku 2009. Celkem stála 81 milionů korun. Téměř 67 milionů šlo ze státního rozpočtu, zbylých 14 přidal Plzeňský kraj. Tady byla podmínka, že pokud nesežené krajské ředitelství kofinancování k té dotaci od státu, tak by ta stavba nebyla. Kraj to posoudil jako významnou akci a proto ty peníze poskytl. Tachov se sice na akci přímo finančně nepodílel, i přesto byl pro hasiče velmi významným partnerem. Město Tachov už před lety svým rozhodnutím zastupitelstva změnilo územní plán a za korunu nám předalo pozemky na stavbu té stanice. Takže i to město významným způsobem přispělo. V rámci celého Plzeňského kraje vznikly za posledních 5 let 2 nové stanice, jedna ve Stříbře, druhá pak u nás. Stavba té tachovské začala doslova na poslední chvíli, i proto je například menší, než se původně předpokládalo. Ono to rozhodování bylo hodně složité, protože buď se provede tak, jak to je, anebo by nebyla vůbec. A já si myslím, že pro Tachov by to bylo na hodně dlouhou dobu zase tabu. Tady opravdu můžeme říct, dobré dílo se podařilo, takže na poslední chvíli vzhledem k ekonomické situaci a rozpočtu ministerstva vnitra ta stavba byla registrována před 2 lety, stavba trvala rok a čtvrt, takže to bylo opravdu 5 minut po 12. Jsem rád, že se to povedlo, že se tady vybudovalo pro město Tachov a samozřejmě i pro celou spádovou oblast velice slušné zařízení, které by mělo, dejme tomu, poskytnout zase a umožnit lepší a kvalitnější služby. Velkou událost si samozřejmě nenechali ujít ani dlouholetí a dnes už bývalí příslušníci tachovského sboru Jaroslav Hrkal a Jaroslav Klíma. Jsem rád, že jsem se toho dočkal, i když ne ve funkci ředitele, a chtěl bych popřát, aby to těm lidem sloužilo, aby to nesloužilo jenom hasičům, ale aby to sloužilo všem lidem, kteří teda na okrese žijí. Mám radost z toho, že se vůbec stavba postavila, že to vypadá tak, jak to vypadá, a dnešní den samozřejmě vždy je dobré, když nějaké slavnostní otevření, sejdou se významní hosté, kteří to můžou i zhodnotit. Já mám z toho velice dobrý pocit a znovu opakuji, mám z toho radost, že vůbec Tachově se taková stavba uskutečnila.